Duben je v plném proudu, ale určitě se sluší si připomenout, které hry vychází nebo ještě vyjdou. To jen pro případ, kdybyste vůbec nevěděli, co hrát. Jdeme na to! První hra je tím, co hlásá. Závodíte za míčem, který se snažíte dovést do díry dřív než vašich 7 soupeřů. K tomu samozřejmě používáte i různé traťové vychytávky. Nebo je vám k dispozici režim, ve kterém soupeříte proti jedinému oponentovi. Tady se ovšem nehraje na rychlost, nýbrž na přesnost a počet odpalů. K dispozici jsou i časové zkoušky, svůj vůz si můžete i upravovat k obrazu svému a tak dále. Hra navíc stojí pár korun, tak proč ji neskusit? Broken Roads je RPG zasazené do post-apo australského vnitrozemí, ve kterém ovládáte partu maníků a svými rozhodnutími utváříte další vyznění příběhu. Jde tedy o vyprávění nelineární, které by mohlo fanoušky žánru potěšit. Soubojový systém je postavený na tazích, je tedy na vás kroky pořádně promyslet. Samozřejmě se těšte i na obchodování, rozložení atributů u jednotlivých postav a tak dále. Dave je dobrák, který miluje oceán, a tak se rozhodne se do něj potápět. Konkrétně tedy do oblasti Blue Hole. Kromě objevování a rybaření má ale na práci i jiné věci. K večeru pracuje jako manažer sushi baru. Za vydělané peníze si poté vylepšujete své potápěčské vybavení a vydáváte se hloubš a hloubš chytat další, ještě vymazlenější ryby. Hra vyšla už dříve na PC a má skvělé hodnocení, tak se na ní určitě podívejte. Je to už téměř 250 let, kdy vaše loď opustila v důsledku studené války planetu Zem, aby zachovala lidský rod a našla nové místo k bydlení. Vy vystupujete v roli Herolda, mladého laboratorního asistenta, který je k ruce doktorce Mereové. Zatímco jiní obyvatelé si na život v lodi zvykli, doktorka neúnavně pátrá po možnostech, kde se usadit. Vydejte se prozkoumávat v tomhle ručně vytvořeném titulu a třeba to budete nakonec vy, kdo najde místo pro lepší budoucnost. V Grounded budete záhadně zmenšeni na velikost mravence, abyste pak mohli prozkoumávat svou zahradu ze zcela nové perspektivy. Hrajete za jednoho ze studentů, kterého si sami vyberete, nebo pozvěte klidně do hry i své přátelé a hrajte společně. Každopádně sbírejte suroviny potřebné k vybudování přístřeší a výrobě brnění a zbraní, které vás ochrání před příšerami obývajícími dvorek. Postupně odhalujte pravdu o své proměně a snad se časem navrátíte do svého normálního já. Nebo se staňte chlapcem jménem Zau, šamanem země zvané Kenzera. Proskákejte se dojemným příběhem o ztrátě a ovládněte sílu slunce a měsíce. Porazte neklidné duchy v rytmickém boji. Čekají na vás obyčejní bojovníci i mocní Impundulu nebo Gagorip. Vydáte se do mystické říše objevovat dávné příběhy? Pokud vás ještě žádná hra nepřesvědčila, podívejte se do nového akčního RPG Sandland a pátrejte po záhadném prameni. Vytvářejte neuvěřitelná vozidla a prozkoumávejte pouštní svět a další místa. Naučte se ovládat své schopnosti a veďte družinu hrdinských ztracených existencí. Vozidla si navíc můžete vylepšovat, takže se nikdy nebudete nudit. Zároveň se starejte i o svůj základní tábor a prohlubujte pouta s jeho obyvateli, ať máte k dispozici i další vychytávky. Téměř na konci dubna se těšte i na hru Stellar Blade, která prověří vaše schopnosti vypořádat se s podivně vyhlížejícími nepřáteli. Země byla opuštěna a zbytky zdecimované lidské rasy uprchly do kolonie ve vesmíru. Vy se na ní ale vracíte jako členka 7. výsadkového oddílu EVE. Váš úkol je přímočarý. Zbavte se Nightibů. Jenže nic samozřejmě nejde podle plánu. Na cestě tedy potkáváte hromadu nepřátel i sakra těžkých bosů, na které se budete muset řádně připravit. K dispozici máte základní útoky i beta schopnosti a další. Je potřeba se dobře naučit jednotlivé pohyby a přelstít tak nepřítele. Hra láká na silný příběh i neuvěřitelný vizuální zážitek.
Pokud váháte, určitě si zahrajte demíčko, které je právě teď k dispozici v obchodě PlayStation Store. V dubnu se vrací také tenis. Pokud jste tedy milovníky bílého sportu, neváhejte. Můžete hrát samozřejmě singlové i deblové zápasy, vybírat si z mnoha sportovců, od současných top hráčů po nezapomenutelné legendy. Co se hřišť týče, máte k dispozici více než 40 možností, včetně těch grandslamových. Dobrou zprávou je, že někteří hráči mají své vlastní animace. To znamená, že podáváte a třeba odehráváte backhand i forehand tak, jak to skutečně tyto legendy dělají, anebo třeba dělali. Za hrou stojí česká pobočka studia Hangar 13 a tak možná i proto najdeme ve hře českou textovou lokalizaci. Což je příjemný bonus. Na závěr se sluší si představit pirátské dobrodružství Sea of Thieves, které vás zavede do otevřeného světa plného pokladů, námořních bitev nebo pevností, které čekají, až je dobijete. Vyplout můžete solo nebo klidně i s přáteli. Lovte vzácné ryby, okrádejte posádky, plňte zakázky nebo se prostě jen tak potloukejte. No, pár desítek hodin tam určitě strávíte. Chystáte se v dubnu na některou z těchto her, anebo paříte třeba úplně něco jiného? Dejte nám to vědět do komentářů a uvidíme se samozřejmě i u dalšího dílu pořadu PlayStation Play. Čau. PlayStation.